Já vás zdravím u nového videa. Teď pracujeme s 69. Připravujeme pod oves. Doufám, že něco vidíte. Chtěl jsem vytáhnout krystala, ale nevytáhl jsem ho, nechal jsem ho doma. Jinak si bych tomu chtěl říct, že jak se tam píše, že převodovka je v prdeli, čerpadlo je v prdeli. Chtěl bych tomu říct jenom to, že pokud jste ten traktor neviděli, neprojeli se v tom, tak nevím, co na to říct, ale určitě to v prdeli není. Když jsme to jeli kupovat, tak jsme si traktor kompletně prohlídli, všechno jsme na něm odzkoušeli, takže fungoval tak, jak má. Samozřejmě nějaký mouchy to jsou, ale na druhou stranu uvědomte si, že to není nový traktor, jo? Že je to starý traktor. V neděli bych chtěli tady sejt oves, tady ještě na jednom poli a samozřejmě mezi tím pšenici a ječmen. Možná řekl, že bychom mohli jezdit na trojku.
vidíte aspoň, jak to pracuje. Samozřejmě je to, není to úplně suchý, je to ještě mokrý, ale má být celý víkend hezky, tak toho chceme využít, takže tohle to chci připravit a v neděli by se prostě sem najelo a zaselo by se to, ať to v zemi, takže já bych chtěl pak louky dělat. Tady se pak bude, to, co se zaseje, tak se bude válcovat rovnou.
Tak, já se s váma pro dnešek loučím, já jsem vám chtěl jenom tohle ukázat, samozřejmě budou se dělat ještě i další pole, takže je budeme určitě točit. Já vám jdu ukázat traktor, s tím kultivátorem, s tím drobícíma válcema. Je to klasický 2metrový drobící válce. Jo. Používáme ho hodně i pod brambory hlavně. A myslím, že takhle na čechrany to je krásný. A půjde úplně do toho krásně. A si myslím, že letos zatím letos počasí se daří docela. By se mohli udělat. Jinak jo, budu to brát. Uděláme po celém, uděláme brázdu. Po celém uděláme brázdu, protože jak vidíte, tak tady prostě jezdějí, jsou tady koleje, hledači pokladů tady kopali, takže tady udělali takovýhle díry. Takže to budeme zarovnávat ještě a tady se udělá strouha se zvorá se to dolů, 2-3 pruhy, vidíme a necháme to takhle, protože jinak se s nima nedá. Takže přátelé, já se s váma loučím, děkuju vám za hlédnutí, za komentáře, za všechny a budu se těšit. Kam teď budeme dělat, zítra jdeme hnojit, takže budeme rozmetat. Už jsem se rozhodl, že krystala dáme do nakladače, jelikož je nakladač těžký, takže ho dáme do nakladače a 69 bude rozmetat. Takže tak asi. Jo, 69 bude rozmetat. A já pak ještě uvidím, buď dám tohodle do pluhu, nebo dám krystala do pluhu. Uvidíme jedno z toho. To říkám, zítra teda to mám docela dost naflákaný. Jedeme hnojit odpoledne až. Takže bych to chtěl no to a hned začít ještě ten den vorat, ať to máme zvoraný. Takže mějte se krásně a u dalšího videa vás zdravím, mějte se, čau.